Tak pojďme na trošku rovně. Trošku rovně. Ne, zpátky, zpátky dozadu. Teďka já rovně. Prostě. Rovně. Jakože doprava, doprava, doprava. No, doprava. Ne, ne, zpátky, zpátky, zpátky. No rovně prostě ti, jakože jo. Ne, na druhou stranu, na druhou. Je, tak já nevím. Na druhou stranu, prostě na tu druhou stranu, kam jdeš teďka, jakože. Ještě předtím, než začne samotné video, sám si strašně moc omluvit na začáteční audio, jelikož jsem měl asi 7 minut ze začátku mikrofon strašně hlas, tak jsem to musel stišit, aby to tolik neřvalo. Po 7 minutách to bude zase v pohodě. Každopádně, pokud dáte 500 lajků, tak bychom natočili společně další díl. A už jenom, užijte si video. Tě, Péro, zdraví tě, Nero, a já vítám přímo na další verzi Minecraft. A dneska tady jsme vendali. Jo. A my si společně zahráme adventure mapu s názvem Mahamy Legends. A vlastně v této mapě se staneme bojovníky a vydáme se na dobrodružství. Takže tak teda, a přečteme si začátečnické cedulky a půjdeme pomalu na to. Tady máme teda příběh k tomu vlastně. Ty a tvoji přátelé David a Matt jste se rozhodli jít za dobrodružstvím. Utábořili jste se teda v džungli na noc a potom vlastně uvidíš, co se stane, až se probudíte. Takže... Zajímavé, že mluví jenom k tobě. No. Tak jo. A potom teda pravidla a to klasicky není cheat bloky, používat resource pack a necheatovat. Jo. Oh. Aha. No tohle... To je zvláštní. Cykly... No jako je tutoriál boss, jo, pohoda. Oh. Já dokončili jsme tutoriál. To je takový easy tutoriál. Nice. Jo. Tak teďka jsem... Teď jsme se probudili, ano. Oh. Tady nějaký týpek, co si zač, kámo? Matt, to je Matt? Jo, to je Matt. Jak tady potkal, že my teďko jako budeme asi zachraňovat tamto cápka? Jo, to druhého. Oh, tady máš boty, ale tady jsou věc nějaké potom. A David, hezky, jo. Jich my máme lepší, my máme chainový. No. A vezmu ten look aspoň. Mám rotten flash. To se hodí, no, hefturenska, nic jiného. A tady, nic moc, tak jo. Ten Warren. David has been captured by some kind of ghosts. We tried to defend himself, but jo, že z těho unes nějaký duch, uh-huh. Že se vydal na sever, že krvácel, jo, že máme následovat nějakou cestu od krve, no. Ok, no, tak jo. Tak půjdem potom teda, jdem dále. Jo, tady to je, to učená ta krev. Oh, hej kámo, čiš na to, už můžu po nás. Jo, ty už jsou trošku, no, už jdeme první příšery. Zombie jenom, klasik. Tak trošičku jakože hned. No, letím jako na pohodu. Já chtěl jsem ještě easy. Pro začín. Ten flash vypadá fakt zajímavý. Zajímavý, taková... Zelenej? Takovej sliz, nebo co to je? No. Přes sliz ze zombíku. To fakt jíst nebudu. No, radši ne. Ještě ho trávím. Jo, který je. Další, to... Jaká? Tím, takovej armáda. Easy. No. Ok, super. Ten pocem, no pocem. No pojď ke mně do náruče. Pořozde. Jsi prostě promluvil, pořozdat. Jseš kámo. Jeď už nahoru, kámo, ty hvězdita. Oh. Tam je nějaký hrad, nebo co to je? Jo, tak musíme tady vyklírovat. Please help me. Oh. Nějaký neznámý, where are you? Jo, kdo jsi kámo? Co chceš? Prej, kde jsme my, no? Man is Mahavaj. Jo, to je ten Mahavaj. Já si myslím, že to bude zrádce, já mu nevěřím moc. Myslíš jo? Nevím, uvidíme no. Please, you must help us. A punch was satisfied with outside. Musím pomoct, no. Prosím, okej. Okay. Tady zabijeme teda zvěřit. Okay, no. Jak ti můžeme teda pomoct? Tady? A počkej, tady díra. No. Jo, je tady díra, tady turma. Máš díru? Kde jo, tady. Oh. Máme jdem teda dovnitř a jdeme teda zabít do toho chrámu, no. Je to že skeleton dokonce. Jsou obrnění, tyhle. To je jedno a to samý furt. No. A docela mají ty vogo. Ne, kámo, rychle. Jo, dobrý. Řekni mi, co to máme. Ten co? Sword. 6,5 attack damage a my dáváme hrozně málo. No dáváme úplně málo, ještě mají to obrnění, no. To je trošku ty vogo. Boss fight guardian.
Aha. Jo, tak já nevím, tam ještě, já bych to tady ještě pročeknul, jakož to tady... Tak... Jsme no na Guardiana. Tak, já bych... To neděláme. Jo, what the fuck. Ty pojď, jsou rychlí, jsou na speedovaní. Guardian Minion. A já k tomu mám ještě lagy, jak tady jsou ty command bloky. Já mě zabiju. Ne! Ale spavili jsme se tu. No, na tom asi než toho musíme zabít prostě. No, musíme tady fightit s minionama. Jo, ne, zabij jsem jednoho, zabij jsem jednoho. Nice, super. Další. Jo, jo, to mi napálil úplně, to bylo tečku. On má torns na sobě. Jo, hm. Nemá. Jo, co pinku ke mně? Yeah. Jo, to zabijeme, to bude easy, oříšek. Ježišmarja, jak mám ty lagy, ne? No. Taky trošku. On ti dá na 3 rány, když to sekne, no. Musíme si od něj držet odstup. My máme vlastně potom ten, ještě heal potion. Využít. Ale to nebo asi využívat nějak to. Protože... To je kolik má HP, to je aspoň poukázeno. To sekáme. Signál nemůže přibýt, nice. Oh, česká. Oh, instant heal. Nice. Super, ber to. OK, já to vezmu. Mám šípy. Jo, díky, já mám luk, jo, super. 4 šípy, OK. A jdem teda dolů, se to tady prozkoumat. Jo, to teď, no. Já jsem potřeboval to prostě do obchodu. Já bych si mohl něco koupit teda, no. Tady máš boty, tady máš tohle. Já mám 90, to ne, to jsou šípy, chci nějaký meč spíše. Přesně nějak, jo, taky bych si sál. Nebo gold nebo za 50. Gold for... Ještě taky moc, no. Nevím, no. God chestplate, no, ty meč máš tady Warrior Boots. Chestplate, nejde tady něco? Ne, exit. Warrior Helm. Warrior Sword, ukáž sword, to si koupím. Sword, 15. Jo, Sharpness 2, má to větší damage, ale to, no, asi goldové, ale dobrý. Ten si určitě vezmu. A bow to mám, a šípe spíše bych si mohl koupit ještě. Jestli nic nedalo. To se ti dá hnedka, to musíš počkat, já už. Pravda dobře. To je hodně dobrý, no. Líp než normální, no. Štípy si možná vem, no. Štípy jsem si vzal, já mám málo 14, musíš koupit. Jo, to dává 10 roubek, pojď, štípy na mě, dobrý. Ještě. A 34, to asi stačí. Jinak já si koupím všechno, protože já mám těch pointů docela. To máš hodně, ty máš 150, všechny pozabí, ale potřebuji spíše helmu. Vario, legy, to já nevím, poradí, já teďka koupím taky, já mám všechno. OK. Boots. Bye. Chci koupit všechno? Můžeš taky, no, to bude asi lepší, to no. Tak jo. Jo, tak jsi jak bohatý. To nasadil prostě. Jo, asi můžeš taky, no, to nestojí moc. Tak. Super, protože já jsem chudák z 35 tvary. Já nevím proč, vždycky jsem prostě jenom plákal do všeho. No. Tak jo, díky, super. Pohákni taky. Nice, protection, takže aspoň budeme mít ještě obranu nějakou. A jo, a můžeme jít asi do boje. No, tak jdem, čekajme, co to je ještě poslední věc, to je ten gold apple, to už nemám, ty už gold apple. Na 50. A pak enchantle věci, no nevadí, tak jo, jdem dále. Exit, super. Tak jo, a teďka jdem prozkoumat ty baráčky. Okej, tady, někde? Jo, tam jsou za, jo, jo. Okej. Blew up the bridge, you cannot get the temple now. Jo, to nemůže být, Ale vedlu, že máme koukat do, jo. Jsme to ještě nějak, No, to dobro, nevadí. Kukni se dolů. Jo, jasně. Jo, tam je ten, no. Tam je ten, skočíme, hop. Oh, taková jáma, ty vogo. Máme, hej. Nakoukneme se tom, jo. Něci mineři tady. V dole. No, jsme vyrušili. To je vypadá jak mumie s tím brněním. Jo, tak jsme to trošku jinak vyrušili. Další. Tak jo. Ještě dva. Ještě jeden. Poslední, super. Nice, je to hotovo. Jdeme dál, už se nebudu, no tu budu určitě. Už mám zase 90 pointů. Já 55, no.
Jo. Jenom jeden, OK. To zase než uklikáme ve dvou. Tak jo. Ne. Máš zase sliz? No, už 8. Ale hmm. Jako kost. Je taková kostička malinka tahle, pojď koky. Jo, tak cute. Taková malá, no. Ne, já jsem se zase dvě cesty jsou, ale nejsou. Tak jo, nevadí. Jdem dále. Tam o. Nic? O, jo. Hej, česká. Je. Okay. 10 čípů a nějaký poušny. Ok, já tě kryju. No. Ok, díky. Pojď z toho dě, protože za chvilku budou pryč ty šípy. Yeah. Tě popohnal. My přišli jsme nějak na speedování tihle. Oh, a malej. Nej tam, já jsem si myslel, že tam je malej, tak dobrý. Proč tam někdo střílí ohně? Oh, skeleton. Dva jdou na mě. Pomáhám ti, sekám zezadu. Ježišmarja. Nice, ještě jeden. Jo, já mám dvě hátka. Jo. Jen tak to. Ježiš, pryč, já se musím napít. Nebo nemusím. On má ohnivé šípy. On je úplně hnusnej, ty vogo. To jsme ten potion of healing, no. Budu muset, no. A jestli chci, počkej, pojď sem. Pacha záda. Tady. Je. Je. Zubřil taky? Já jsem nám dal straničku, že jo, tak nevadí. No, zabohu hnedka, počkej, já mám potom ten regeneration, a to není splash. Jo, mám taky straničku, když tam když tak hodím. Já jsem to zabil. Ok, super, už naběžím. Boss fight, gold miner. Tak počkej, jo, tak bez další boss, ale tím bossu. Další miner. No. Tak já teda přijdu za tebou a dám ti to, dáme straničku asi. Oh, to je nějaký super potion? This potion makes you very strong for a short time, use it wisely. Oh. Mm-hmm. Tak to ještě tak potom asi nějakou většího bossa. No, ještě? Okay, jo, potom. Díky. Super, 35 čípů. Ty je boss fight gold miner. Jdeme! Tak jo, ale jo. Vendel, já namodím straničku, pojď. Jo, já mám na sobě, když tak. Okay. Ale to je jedno, ale tak počkej, hej, naházíme ho, nebo nakopem ho někam do rohu. Aha, a tam to. Můžem jenom prostě poukat. Jo, jenom aby se k nemohl dále přijít. Ten krumpáč takový velký na něm, je. Oh. Jsme opět. Ten diamantový krumpáč. No. Jo už. Co to je? Vypálil, ty jaké koule tady lítaj. Ty krouží. Jaký zombíci. To jsou neviditelní, no. Jo. Co to je? Ty tady pobíhaj. Jeden z ten neviditelný. Jež, on je silnej ty vok, ale hodně silnej. Jo, ty to pinkal. Tak pojď ale. Ta čestka tam už jim čeká na nás. Jo, až ji vybereme. Až ji vylutujeme. Už ji chci. Tak, ale zhebni. Jo, konečně, no. Já jsem tě zabil. Aspoň ten meč hodně vydrží, no. A chtěl by to lepší věci. Tak to je popravdě jedno, já mám už 235 pojď. A jo. Kámo, jako a kde to beru? Taky nechápu, pojď všechny zabíč. Ty vůbec kolik má HP, nice. Konečně, nice. Česka. A to je něco? Ne? Zase poušť. No, vem asi ten instant heal a regeneration si vem, protože já mám. A okay. Jo, super poušť. No, taky dva. Já taky mám super poušť. No. Nice, se pohodit potom. Vypadli nějak. Pojdem pryč toho, tak. Tady máš ještě šípy zase. Hop. Jo, díky. Takový tak, Legolas. Legolas. Aha. 300 těch pointů, ty máš 300, jak? Já vůbec nechápu, jak je to možný. No. A mě jako třeba už si mám kupovat, když nemám co? Ty enchantované věci, no. Máme, že potom... na sebe. Ale nedá se potom ještě jako, že meče a takové super enchant za 200. Je. Protože jsou nějací jezdci. No. Není zále, já si vezmu luk. Na zgulové, nebo nějaký. Počkej, já si s ním nechci vytřebližovat. Počkej, jo, tam nepůjdu, ty. Oni tobě nevědějí. Tak... Nevědějí, ale mají korunky. A to je ten kůň, ne? Jak vždycky poskočí, no. To je takový skeletonský. Jeden kůň umřel. Jeden kůň je down. Takže aspoň nebudu jezdit. Tam když usneš... nemůžeme jezdit my, tak nemůžu ani... A, přesně tak. Ještě jeden kůň... A on už po nás ví. Jo. Neví. Je mimo. To schválně dojde furt střílej. Je mimo. Je vedle. Já ale trošku, no. Kuši jdou. Tak budeme mít málo. Já to... nevím, asi jdem po nich, no. Ne, to když bych... nejdem půl hodiny. No, než bych ho ustřílel. Jo, tak ty jsou trošku větší. Jo, tak ti jsou trošku... Oni po nás nechtěli jít? A jo, nechtěli. Tak jo! Chtěli.
Ty foko. Jsou jinak větší. To jsou skeletoni. Jo, aha. Jo, jo, jo. No. No, ty jo. Yes, mám ho. Nice, pojď to už nesekám do tohohle. Nice, nice, nice. Oh, yes, a teďka ještě tady to jezdce. Jak ten kůň se řval. Jo, tak ten tě nějak odpálil. Jsem zařval já, zařval já jako. Já jsem úplně někde v hajzlu. Jo. No, úplně to, u toho bose, jak jsme se tam spawnuli, no nevadí. No. Jo, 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 u toho bose. Tebe počkám asi, no. Já jsem taky, no, já jsem teďka umřel, takže jdu za tebou po tom žebříku. Ale to není úplně daleko zase. No, teď ti dám návnadou ten šíp, jakože prostě, jo, pojď. Nedo na šíp. Okej, okay, jdu za šípem. Už přijde ten šíp, tak jo. Následuj šíp. Tam, následuj tam, šíp. Mají málo už týpek, no, no, no. Můžem doufám, zabit. Pojďte. Jo, musí. Já chci další pointy, tak. Já 200 a ty 300. Tak jo, nice. No, já si to myslím, máš, že dalších no. 15 pointů, no, no. To je pěkný, ty logo. Tak jo, tak už můžeme do chrámu. Asi jo, to je další boss, ne? Já se taky bojím. Hele, tady počkej. Tady Key máme... of Intelligence. Aha, takže tady máme dva klíče. Tak nějakou stranu, hejka, to budou nějaký dvě strany, tam budou určitě nějaký... Jo, jo, určitě no. Jo, intelligence, jo. Jo, to je challenge. Challenge. Hmm. Vidíš něco? Vidím, jako něco jo, něco málo. Já mám blindness totální. Já taky mám blindness, jakože, ale vidím úplně tmavo strašně. Já nevidím nic. Ty nevidíš nic? A máš to? Brightness nastavený? Měl bych nic. Ne, počkej, kde se to nastavuje? Options a video settings, já podle trošku vidím aspoň. Jo, mám na bright úplně. Tak asi pojď rovnou po cestě, já tě povedu. Já nevidím ani nikdy, nevidím, jsem prostě. Pojď jdi rovně jenom prostě před sebe. Teďko rovně. Jo, pořád rovně, teďka doprava, no prostě rovně jenom, aby jsi šel. Jo, i jo, pořád rovně. Já nevidím prostě nic. Špatná zpráva, tady je bludiště. To se nějak srandu. Tak proč mám blindness? Jo, zatím blbě jdu. Jakože já aspoň trochu vidím, jo, ale aby se nestratil tady taky blbě. Počkej, takže jo. Tak pojď vedle, trošku rovně. Trošku rovně. Ne, zpátky dozadu. Teďka já rovně. Prostě. Rovně. Jakože doprava. No, doprava. Ne, zpátky. No rovně prostě ti, jakože jo. Ano. Na druhou stranu. I tak já nevím. Na druhou stranu, prostě na tu druhou stranu, kam jdeš teďka, jakože. Ano, tak rovně, před sebe. No, přesně. Teďka doprava trošku. Trošku ještě. A doleva. Nebo rovně, teďka prostě jak stojíš. Ne, zpátky. Trošku ještě doprava. Prostě, no a tak, no, ještě kousíček. Ještě kousilínek. Počkej, vede to správně? Jo, vede. A řekni mi, proč mám sakra blindness? To taky nechápu, já bych tě mohl pinknout. Ale já mám takovej ten... Ne, blbě. Tak mě zabij schválně. Já tě spíš dopinkám. Okej. No tak jako taky možnost, viď? Tak mě dopinkej. Já potřebuji, aby se tam jenom dostal. Teďka rovně jdi před sebe. Trošku doprava. Kousíče, a děčku. Tak, ještě trošku doprava, jenom doprava. Dečko, proč je dečko? Dobře. Tak, no rovně, teďka rovně přímo, ano. A teďka dobře. Prostě jdeš rovně prostě a jdi do strany, abys mohl jít jakože po cestě. Jdu. Dolevo. Teď do zdi. Šel do zdi, tak ano, teď rovně. Ježiš, teď to... Fůj rovně se, jo? Jo. Tak to bludiště je sakra velké. Já si myslím, že bude lepší asi to, když já to najdu a ty se pak portneš, protože to bludiště je sakra velké. Tak to najdi. Já teďko tady normálně mám v ruce Vader School. A nebo počkej, tak já se portnu do toho. Do obchodu, jo. Přes ten krafťák. Aha. Okej. Okay. No. Ty krás už jsem tu objevil. Jo, a už to mám od Googlí. Okej, super, byl jaký bug, dobře. Ježiš. No a nevidím ani prd. To si dělá ze mě srandu, ne? Super. Jediný, co vidím, je ta hlava, jak jsem ti říkal, nebo prostě takový ten, taková ta kravina, když jsem se portnul zase. No. A já tady... Ale jako, co to je? Mám to, Vendali, můžeš se portnout. Nice. Okay. Teďka, jo. No, kámo, já mám úplně černý bloky, když tam vejdu, no to je kravina. Tak já tě asi tady... zabiju. Ne, teď já tady vidím už, no, nevidím ani prd zase. Tak já tě zabiju, jo. Počkej ještě. Okej.
Protože tady to pokračuje to bludiště ještě. Okej. No hej, já fakt nevím. Tak mám zabít? No asi jo. Tak jo. Dobrý. Juuu. Je to mě vystav v pohodě. A jdu po bludiště, ty jako to je velké bludiště takové v knihovně. Za to nebude dlouho trvá, aby jsem nějak to no. Jsme se dostali co nejdřív dále. Tak ale... Teďko nemám blindness a nevidím stejně nic. What the fuck? Já nevím kde jste. To to je? Já potřebuji najít to, a to je jenom jakože tím, že jsi tady dole, nebo nahoře? No, jenom tady jsem nahoře, tady dole, nebo... Zkus si dát blíko, jakože to, nebo já nevím. No když jsem, hele, když jsem venku, já to tady, no. Tak nic jo. Já to nechápu. Normálně když jsem venku, tak úplně v pohodě. Žádný brightness a blindness už nemám. Ale jenom vyletím nahoru. A už no, protože, letím tam do toho a tam nevidím ani prd. Lol. Tak to je v pytli. Jestli to není takový ten Minecraftový bug, že prostě máš úplně temno, že jo? No asi to bude bug, no ale... Teďka ještě, abych tak já to nechápu, tak to najdi, kámo. Jo, hledám. Takže teda, takže došli jsme nakonec z tohohle bludiště konečně, do tohle jsme tady bloudili, ještě Vendry, který byl slepej. Já to táhně prostě. A našli jsme tady tento menší altář a tam byl teda, enterperla tam byla. Což je klíč vlastně. Jsem schválně hoč, jsem zvědavej to. No jak to bude vypadat, takže to je klíč inteligence. Tady. Jo, a to musí být. Evidentně jsem bez inteligence, no. Asi. Jsem pitomej, jo. No. Tak jo, a další nějaký challenge. Tak jo. Agility. Až... To bude ten parkour. Asi sakra. Jo. Tak to jsem, tak to do... Jo. Aha. Parkour, OK. A zase nevypadá špatně, je to... Jo, vypadá to easy. No a zatím no, to vypadá hej. Lehce. To, když to dám i já. Tak to je to říct. No, to je přesně, to je co říct. A kdyby mi teďko řekli, že teďko tady bude už... No hej, máme to. Jo, to je všechno. Jo. No, mám to velký, jo. Jo, tak teď máme parkour. No, počkej, počkej tady ještě vede, no. Jo, tady to je... Všechno se portlo. Jo, to portlo zpátky. Tak počkej, to je jestli... Hej, my jich můžeme mít víc? No, já mám dva klíče. Já jsem ještě pro jeden inteligentní. A ten už tam není ten inteligentní. Tak jsi zvláštní? My jsme takhle celou dobu mohli tím pádem... Mohli jít tím, že? No. Jsme fakt retardi. Jsme si to prostě zkusili, mě to bludiště. Tak jo, a koukneme se, kam nás tam zavede, jakože. Aby se měli na co příště těšit. Hop. Jsme zase nějaký boss. Koukneme se, co tady je, ano. A tam asi se vydáme v příštím díle. No. Byste byli trošku napětí, jakože co tam bude, protože mě to opravdu zajímá, co tam bude, ale určitě nějaký boss asi. Jo. To je vydrsku. Taková tláma prostě. Ty kráso. To je dobrý, no. Takže teda. A já už vám tvořím tento díl z téhle mapy lípl. Pokud ano, tak můžete zapojit se chat like. Pokud ještě máte odběr, tak chci, že přilažte. Určitě se nezapojte podívat na Vendelio kanál, který máte v popisku videa. A já jsem Češel já. Takže čaute. Just...